Tak, dobrý, tak čau tady lidi, tady je Michal, vítám vás u pokračování minulého Nervuju se. Minule jsem teda skončil, protože spadnul server, dneska už to je dobrý, v pohodě jsem se přihlásil, tak doufám, že to hraju. Chtěl bych teda dohrát tu arénu, ve které jsem hrál minule, myslím, že koukal jsem se na video a byla to arena číslo 1, takže určitě na to můžete těšit, určitě za sebe je spousta nervů, protože já jsem vlastně od té doby jsem nenatáčel. Na to je 14 dní, na to jsem točil 1. září a dneska máme 16. září, úterý a jsou 3 hodiny odpoledne, takže 14 dní jsem netočil, v podstatě ani se moc teďka videa nevydávám, že není čas, tím jak začala škola. Je? Komu jsem na to samém místě, dobrý. Já už jsem se, že to budu muset skákat od začátku a tady jsem neskončil. Tady jsem neskončil, že? Jo, to je plný. Sakra, to je zase tady ten debilní plot a mě to nevrátil. Utělák nebo já nevím. Mě ti to minule vrátil, když se vždycky spadnu takhle do lávy jako. Co mám teďka dělat? Několika jsem asi skončil, nebo já nevím. Jako. Já si jen srandu, jako jak se mám teďka se dostat, jako. To mám vypravovat tamhle tou lávou a skočit dolů, nebo? Tyhle to šlo. A on to neskočí. Zkusíme dát. A on jako, buď to je nějaký lag, nebo já nevím. Aha, tak to jsem tady, no tak to jsem si pomohl. Chytka, budu muset vážně skákat od začátku. Ale jako já nevím, buď to je byl nějaký lag, nebo... Netuším. A má to tady ta jednička, že to je... Bar... Parkour. Jo. Dobře, skáčeme od začátku, ale... Snad už to tady nebude tolik lagovat. Nevím, říkám, buď to bylo... Jo, tak to byl asi nějaký lag. Tak jo. Dobrý. Jsou tady ty ledy. Ne, já zase budu muset skákat ty pitomí ploty. Machry, machry? Skáže někdo z nás dřív spadne, již asi já. Přece jenom je to nervus a není to, zvládám parkour. Ty, proč jsem se tady rozbíhal? Možná to bylo potřeba, nevím. A mám pocit, že tady ne... Takže to tady vůbec nepamatuju. Jo, tady jsou ty stromy, jasně, už vím. Tak jo. Dej mi tam checkpoint. A jedem. Strom. Tady to je jednoduchý ty stromy, to si pamatuju. To jsem nespad. Nebo spad a už teďka nevím, že to je to 14 dní, co jsem točil naposledy. Jak teďka už nevyšla hodně dlouho nekonečná série. A je to z toho důvodu, že prostě... No nekonečná série, já jsem ji točil naposledy někde před... Kde ještě v srpnu jsem ji točil naposledy. Takže... No to dělám teďka ten design v tom nedru. Už tě mě zbývá dodělat cestu k poušti a budu to mít hotový. Budu mít nedr ukončený. Takže to bude v pohodě. A pak samozřejmě budu zase natáčet. Já strašně makám za kameru, už tam nemám žádný shooter, jsem jednou musel vytěžit shooter. A vypadá to, že potom v dalším let's play půjdu na branch mining, aby jsem získal ještě nějaký shooter, že to je jasný road shooter. O, to se nezdá, ale ono, aby jsem tam... Ty ledy, to je cesta dlouhá 800 bloků a ono... Aby jsem tam vlastně překonal jeden blok, tak, všech, tak ty house tabby musím použít čtyřikrát. Čtyřikrát bych jsem překonal dálnost jednoho bloku, takže... Tak jsem to nechce počítat, ale... Já tam potom... A to předbíhám, ale možná tam... Možná už teďka do tohohle videa do popisku hodím takový nějaký předběžný čísla, kolik jsem toho zatím tady do té doby spotřeboval. Než si tam na to vzpomenu samozřejmě. Než to vydám tady to video, no tak... Už vydám do konce září, ne, ještě díl.
Dneska je teda úterý a od pondělka mě začínají ve škole těžební praxe a že to bude ještě méně času. Ještě méně času a ještě možná menší chuť točit. Takže jako... Když už teďka nebyl žádný čas pořádně a proč jsem to skákal tam. Tady jsem vlastně odmáčkal shift. A dneska mi to jde nějak rychle mně přijde. Já jsem se nepustil stopky, ale to už nějak odhadnu. Dobře, no tady jsem asi skončil. To mě už se potějí ruce, to snad ne. A jenom chtěl bych rozjet jeden takový projekt, já o něm dneska napíšu na Facebook. No a prostě... No už jak vy to poznáte. A zatím jsem těch projektů nerozjel tolik, čili... Bude to projekt ohledně Let's Play a proč jsem skákal tam, já jsem možná mohl skočit už na ten pršu pojít a dát si checkpoint. Tady a to neskočím, to prkínka. Počkejte, se úplně dozadu. Proč? Musím pojít, kolik je tam bloku, protože já mám pocit, že tam to je nějak daleko, že ani minule jsem to tam nemohl skočit. Tady to už mi jde, tady to už je v pohodě, tady potřať. Zkusím skočit tamhle a to neskočím asi. Ne, tady ten zpomalovací písek, ten je nejhorší prostě. Tadyka bez shiftu, hop. Jo, jsem tam, tadyka to neposrat. Dobrý. Neposrat to a jsem na checkpointu, dobrý. Ne, tady jsou ty plotky, tak to je v řiti. Já nesnáším plotky. Ale jsem na prvním. A na druhém už ne. Dobře, jsem neskočil ani na ten první, jsem na prvním. Ach jo. Jednou, asi nechcem si skočit jednou. A jinak ještě stále hraju na 1.7, můžu vlastně ukázat, ne screenshot. Hraju ještě furt na 1.7, 1.8, prostě začnu hrát až vyjde Optifine, do té doby ne. Je bez Optifine, se to v podstatě nedá hrát. Já už jsem se na tom Optifine natolik zvykl, že to nejde. A tady jsem skončil. Jsem tady. Já tady se nesměl zmáčknout shift, tady by se musel rozeběhnout. Nazadu, shift, ne, vlastně mezerník, ne, shift, rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím, ale to neposrat. A tady jsem myslím skončil, ne? Tady, neskočil se na plot a spadnul server, myslím. Minule. Takže, jo, jsem se nedostal, tady to nebyl ještě. Nebo byl? A nebyl. Co vlastně pamatuju, že jsem tam hodně ztratil času na těch plotech. A jako jak tady to mám skočit. No. Jsem přesně čeká, to přesně čeká, proč řeším ten shift. Ne, nepůjde to druhou stranu jednodušší, uvidíme. To možná bude i druhou stranu ne, nebude to jednodušší, tady to je blíž. Tady to je nejhorší, prostě když to neskočím, tak by to mělo být, že spadnu do vody, a ne prostě takhle mě ještě trápit. Geronimo! Kurva. Prostě skočil dvakrát. A začínám pomalečku nevolovat, to je dobrý. Proč jsem to neskočil a přitom jsem ten šif vůbec nezmáčk? No, já už to znovu neskáču. Hop, jsme to takhle. Hop. Hop.
Adamko, nespamuj. No, ale jsem skončil do prdele. Ne. Já se ještě nechci nervovat, dneska mi to docela jde. No, tady jsem asi skončil. Já si věřím, když si myslím, že to proskáču na dva díly. Může mi to proskákání zabere dva díly. Hej, tak teďka se mi to laglo, teď jste to lidi viděli. Že se mi to laglo, jak to prostě jak se to prostě seklo ve vzduchu, když jsem byl. A proto jsem to neskočil, jinak už by jsem tam určitě byl. Určitě už by jsem byl tam na tom dalším. Šupritu. A tomu se mi zdá, že je možná i konec. Musím to jenom zdá. To tam vypadá. Tomu se mi zdá, že je konec. Že tady to je poslední úroveň, já snad ani skončím, to snad ne. Hej, tak ty lze to, když bych tady to někdy našel let's play, kurňa, já bych si pískal. A to asi snad ani nejde, aby bylo tolik za ta pohromadě. Jo, uhlí to jde, to nevím, už jsem několikrát našel tolik uhlí, ale za to nevím. Jestli jde. To je nějak omezený, mám ten pocit a teď jsem to podělal úplně. A ne, dobrý, ještě ne. Ještě se to dá zachránit, tady to nesmím podívat. Kouka nahoru, jump! A stejně hovno. Stejně hovno. Ne, prostě já tady odsaď se to nedá, to je... Kolik to je? Jeden... Ne, očka. Jeden, dva, tři... Tři kostky, čtyři, no tak to přece musí jít. Zkusím bez shiftu. Ne, nejde. To nejde prostě. Jakmile tam spadnete dolů, tak můžete rovnou od začátku. A já jsem si jistý, že tady tu už je konec, že tamhle už nic není. Tak jsem se nerozběh, jej, jsem to přitom mačkal dvakrát. Všechny tady jsou ty checkpointy. A mohl by být checkpoint tam na tom. Ale tady to furt nemusel skákat od začátku. Už jen to nebaví. Kurňa, fix. Jo, skočil jsem to. Jo? Ne, on není na fakt už konec. Ne! Ne! To snad ne! Ne! Já jsem tomu spadl lidi, já snad spadl, to snad ne! Už to má cenu, já jsem se nerozběh. To když už to skočím, tak tam spadnu na posledním, no to snad ne. Nevím, že teďka už se tam nedostanu vůbec, že? Mám takovou tendenci, že když to skočím na poprvé, tak už to potom neskočí. Je jako ono. To není moc dobrý. Já už chytám křeč do ruky. A co asi může znamenat VIP na 100 dní, panebo že lidi přemýšlejte u toho trošku. VIP na 100 dní znamená, že když něco uděláš, tak dostaneš VIP na 100 dní, panebo že. Ne, já už tam fakt neskočím. Proč? Proč nemůže být fakt checkpoint tam na tom druhém sloupku? Vyť tam byl checkpoint. Tak je to úplně v pohodě, co hlavně, že na těch vlnách byl checkpoint na každý druhý kostce. A že na těch vlnách to bylo jedno z nejlehčích. Ne, já tady prostě asi skýsnu hodinu, jako. Já už to vidím. Ne, prostě, teď si nezmáčkám shift, to stejně jsem to neskočil, jak to? To asi chce vážně úplně na té hraně skočit až. Takže to je prostě o načasování. A moje načasování to je... Ale nebudu říkat co.
No však jo, teď se nerozběhnu, již to zmáčknu dvakrát, to samý. Ach jo. Ne, už to fakt prostě neskočím, já jsem tam byl jednou a víckrát už to neskočím. No je možný tady toto. Jsem dal. Já už to ani nebudu komentovat. Čau. Ne, prostě. Já skočím na roh místo na kostku. No, a on to skočí na poprvý, ne, ten hajzo. No. Já teď skočím tady to a teď se ukáž. Teď se ukáž, teď se chci vidět. On to skočil za shiftem, no to si děláš prdel. Ha, spadlo, spadlo. A jsi v prčicích. Aspoň to neskočil na poprvý. On to skáče z druhé strany. Čekejte, jak to tam vypadá na té druhé straně? Není to tam možná přece jenom lepší? Kaš? Ejo. Není. Není, jak mě to neskočí, jde tam, tak jste v prčici. Já říkám, abych dal checkpoint, jak teďka stojí. Tam bych dal checkpoint. Čiu, jsem to skočil najednou. Teď jsem jenom držel ten mezerník. Ne, prostě to se nedá. Světlit, co je světlit? Lidi, poraďte mi, co je světlit, jak tady napsal do chatu. Tady ta poslední zpráva, dám ti světlit, co to je? Co je světlit? Možná to bude nějaký nesmyslný překlad Minecraftu nějakého bloku, ale já vůbec nevím jakýho. Já jakož to hraju od začátku na English. Když tím jsem si nastavil akorát, abych to měl pro nastavení, abych tomu rozuměl, jak to furt hraju na English. Prostě jako English je best. Tady na to. Ne, já jsem zdržel shift, to snad ne. Proč držím shift za letu? A proč se nerozběhnu? Kurna, takový triviální skoky to jsou prostě. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím. No. Bych ale nesměl držet ten zatracený shift za letu. No, teď tam to vůbec neskočil. Dvakrát dvojitý vl. To jsem ještě musel zmáčknout mezerník. Dvakrát dvojitý v shift. Dvakrát dvojitý v shift. Dvakrát dvojitý v shift. A prostě, proč to nemůžu dělat takhle? Hej, to takhle skákat. Tady to skočím v pohodě a tady je přitom stejný úsek. A to je ještě kratší podle mě. A tady to skočím v pohodě a tady prostě nic schopný na to skočit. Proč? Hej, to jsem si všiml až teďka tady těch výrozků tady odsaď. Jsou asi krápníky, nebo já nevím. Stalagmity, stalaktity, vždycky se mi to pletlo, co je co, jedno roste ze spoda, jedno roste ze zhora, a pak je to ještě, když se to spojí. A se to vždycky pletlo. Vím, že stalagnáty to je, když se to spojí. A co je stalagmit, co je stalaktity, to vůbec nevím. No, tady to je držen na jednoho koně. A je to v pohodě skočit. Jo, proč tady můžu skočit? No, to neskočí vůbec, zase jsem skočil na ten postranej roh, no vůbec ani na tu první kostku, to snad není možný. Pane bože, moment, Segra to zase stěhuje křeslo, pane bože, strašně aktivní. Co to zase zkoušíš? Proč to tady děláš? Co to tady zase zkoušíš? Ježišmarja, to si děláš ze mě srandu, ne? Pane bože, počkej, já ti jdu pomoct. Jdi za chvilku na zpátky. Tak jo, jsem zpátky. Má prostě nemůže počkat. Ví, že točím, ale nemůže počkat. Ty jo, já jsem to přešel, no to snad ne. Držím shift a stejně to přejdu.
Ach jo. Ne, říkám, už tam prostě dáme na to neskočím, jak jsem to jednou podělal, už na to neskočím. Zastav si tu televizi. Točím. Skywars. Já jsem to jednou zkoušel, je to ta pěkná pičovina Skywars. Podáně jsem ani... Jako pochopil jsem, o co je tam jako go, že jste na tom ostrově a musíte se snažit schodit ty ostatní dolů nebo získat jejich věci tím, že je zabijete, ale jako... Ta pičovina to je... Už je fakt lepší ten Skyblock, který taky toho moc nemusím, ale... Já mám prostě rád takový ten klasický Minecraft. Je klasický Minecraft, který je už od klasiku a prostě který... Toto je největší zabijáci jako čeho? Hráčů? To bych tam nechtěl potkat toho traktora. Ne, prostě já už to fakt neskočím. Snad ne, jako... Kdyby to tady tak šlo dát si Gimo, ale jak se aspoň podívá, se tam už je konec prostě. A tím, jak to tady ještě tak můžu protahovat nebo ne. A prostě již to nejde. Já uvažuji, jestli dneska natočím mi ten druhý parkour tu. A nejenu číslo dvě. Jsou tady dvě. Já uvažuji, jestli nedám ještě. Ne, já to jen to končím prostě. Já jsem aspoň šel nějak podívat, ukažte, jak to tam vypadá teda. No, tam je konec, tam se půjde mě... Šlapme tam na ten pršupej, a to vás portne zpátky. Možná má to něco dál, ale to je jedno. Já si prostě dávám. Spawn. Pav. No. Enter. Jeden versus jeden. A kde je ta druhá? Jo, co to je? Hunter. What the fuck? To je nějaký nový lektor? Co, jaký koníčko? Nejde aspoň hitnout? Nejde hitnout, to se jde. Sečko je Bard. Bard. Kur. To je, uvidíme, co to bude. Join. Čekejte. Parkour 1, what the fuck? Bard. Parkour. 2. Napsal jsem tam předtím tu dvojku. To je tím jistý. Proč jsem v jedničce? Jo, počkejte, u nich je tady víc. Ne, počkejte. Jeskyně a cíl slodně, no jasně, čili to už byl konec, jasně tady jenom rozcestník. Kam přesně? Tam les? Nejde. A, že to nejde, to je jenom prostě, jaký jsou tady místnosti. Čili, mám. Dobře, nemám. A tohle už jsem viděl. A on někdo skáče. To je mi jedno. Prostě... Spawn. Co tady ještě máme? Je tady ještě nějaký nervus možnost. Pocit, že jsem to tenkrát měl. A my jsme tady jednou něco zkoušet. Co dáme? Hrno se, co to je? To je asi hide and seek, ne? Co tady ještě máme? Zkusíme na chvilku ty Skywars. Ano, na tohle nervus se Skywars můžu někdy jindy. Co tady ještě máme? Ender čestka? Před... Nic? Před tady. Dopa. Na vlastní nebezpečí jako kam. Nefunkční a... Nic, nic. Bych chtěl zamknout magickým klíčem, no výborně. Cybershop. Nechci. Nic. Je to mý listí. Nic. Nic. Co tady ještě máme? Co ty jsi zač? Já už si taky. A, jsem tam. Amatér. Ježitnout? Nejde žitnout. Skoda. No, já jsem teďka tady, no tak to sněm.
Ne, prostě. Proč já mám vždycky jakou smůlu? Když já dostanu... Koně, jak mám dostat ven? Moje koně, moje. Nezájem. Co to je vůbec? Rezidence. Co je na tom větší? Nic. Aha, tady jsou žebříky, já jsem taky slepej, pane bože. Jak tam chci? A to se ještě musel rozběhnout, proč neběžím? Čup, běžíme. Co to je za krypostromy? Takhle dostou jenom ty nový od 1.7, ty akáci, ne? Chci dostat to. Ach jo. Ne. To je tady. Mushrooms. Já ji zkusím zabít. Bude zabít? Doufám, že jo. Jaký výběrový bomb, ale možná nesejte mě. Drpa něco? Nic. Jsou ty z těch... Mushroom Islandu, ne? Spawner. A ne, nejsem svině. Jsme tu vidou se podívat, co tam je. Res. Tp. V. I. 4. Krát. Čekaj, kde to je? L. A. 0, 1. Zkusíme to. Neplatná rezidence, tak si povím. Kancelář majitele. Pěkně zařízený. To já už asi na všechno končím, že já už... No to mám někde... Já jsem našel, ale 46, teďka už je 24. Kudy se leze ven? Dolů? Dělá mě to něco? Neudělá. Hodí dřevo. Ale to jako, ty tam nemáš les? Jo? Dřevo! Myslíte, že se to může brát? Já to tam radši vrátím, kurňa. Co jim z toho serveru na to kouká na ty moje videa, když o tom pochybuju. A přece jenom radši to tam vrátím. Je, západ slunce. A on to je statický slunce, tak nic. Počkej, jo? No. Oni toto píšu blbě, v tom případě se mu omlouvám, ale... A nebo prostě... To má... Jo, snědárna, jsem si říkal, co to je. Pískovna. Každou hodinu. Nebo se někde něco. Tak se na to podíváme zvršku. Fly. Ale není to ten amplifier, je toto, je vysoký hore. Jaj, toto je, fuj, já jsem si to lek. Pane bože. Že ona nespamuje, ale či mi odpověst teda, nechám tam on dostat. Počkejte, já jsem udělal screenshot. To ono ho zbyt tady. A je tam, a máme screenshot do videa jako miniaturu. Já jsem se toho lek. Pane bože, neslyšíš? Slyš si tu televizi, ježišmarja, jako. Ježiš, to je vysoký, pane bože. A uděláme si skokanský mostek. Jaká nejbližší voda až tamhle? Co mě děláte srandu, ne? Já chci nějakou vodu tady, proč tady není fontána? Musím si udělat jako skokanský mostek. Jak se na to někdo z toho, jestli někdo z adminu na tenhle video kouká, to udělejte fontánu na chci skokanský mostek. Žuch do betonu. Au. Zlomil jsem si obě nohy. Možná i vás. Zkusíme na železo, zkusíme na železo. Ne, zkusíme na železo. Co tady je? Jo, slyšíte buldeři?
Lukáš 575 a Critical Impact, udělejte tam fontánu. A jo? Čup, fontánu tam chci. Tady se něco, když tam skočím. Co to je za lávu, že to nezabije? Víš, mám, že já jsem nedostavu ven do prdele. Tak to jsem trošku nevyřešil, no. Já chci ven, puste mě. Proč je to předtím nešlo, ale kam je to šlo? Musíme se utopit. Ne. Nechci. To jsem moc malý, abych se utopil. Jako je to tady pěkný, ale ten parkour, tyjo. Říkám, byť to jsem fakt taková lama už, ale mám pocit, že ani minule jsem se dostal k tomu místu a pak jsem to neskočil. A jo. Já mám pocit, že jsem tam ani minule neskočil. Že 14 lidí má. To... Ty slova bych udělal, když tak aspoň teda jako stejnou barvou, že takhle to vypadá docela blbě. Jak to je z jedné strany žlutý a z druhé strany černý. Chceš soutěžit? Kolik je, a toho pro dnešek ukončím a zase někdy ahoj.